Zdraví vás Karel Kohout a na tomto krátkém videu vám ukážu, jak v Excelu napsat číslo, které začíná nulou. Pokud já bych chtěl například napsat číslo 0123 a udělal bych to a dal bych Enter, tak si všimněte, že ta nula mi zmizí. To možná už víte, to je právě ten problém, který řešíte, jak to udělat, aby tam ta nula zůstala. Jsou víceméně dva způsoby, jak to udělat. První možnost je nastavit formát buňky tak, v tomto případě, aby se zobrazovaly minimálně 4 cifry. Můžu to udělat tak, že půjdu na kartě domů tady vpravo dole u čísla do číselného formátu a na kartě číslo zvolím dole vlastní. Abych řekl, že tam tedy mají být minimálně 4 cifry a všechny 4 cifry jsou povinné, tak bych sem napsal 4 nuly. Čili napíšu 4 nuly a to znamená, že teda mám 4 povinné cifry minimálně. Pokud tam mám méně cifer, což v mém případě je, mám tam pouze 3, tak se mi právě do těch 4 doplní ty nuly, čili mám 0, 1, 2, 3. V tuhle chvíli, když je takhle ta buňka naformátovaná, čili já dám OK, kdykoliv napíšu méně než 4 cifry, tak se mi do těch 4 doplní ty nuly. Čili i pokud bych napsal pouze jedničku a dal Enter, tak se mi před ní doplní ještě 4 nuly, aby teda to číslo bylo 4-ciferné. Pokud bych samozřejmě napsal více čísel, více cifer, tak se mi normálně zobrazí více cifer. Jde zkrátka jenom o to minimální množství a pokud není splněno minimální množství, tak se mi vlastně to doplní do toho minimálního množství pomocí těch nul. To se používá především ve chvíli, kdybych měl sloupec čísel a všechna ta čísla by měla být stejně dlouhá, tak v tu chvíli bych celý sloupec naformátoval právě tak, že bych jako formát čísla dal ten počet těch nul, jako počet cifer, které tam tedy vždycky mají být. Druhá možnost je, že bych tu nulu do té buňky opravdu napsal, protože v tuhle chvíli, i když já napíšu 1, 2, 3, tak je tam a vidím 0, 1, 2, 3, tak je tam ve skutečnosti jenom napsáno to číslo 1, 2, 3, jak vidíte tady nahoře, v podstatě číslo 123. Pokud bych ale opravdu chtěl v té buňce mít číslo 0, 1, 2, 3, tak bych to musel udělat tak, že bych to číslo uložil ne jako číslo, ale jako text. V zásadě mám dva postupy, jak to můžu udělat. První postup je zase použití formátu čísla a to ten, že vyberu tady právě formát text. Čili pokud vyberu formát text a napíšu 0, 1, 2, 3 a dám Enter, tak si všimněte, že opravdu se mi uloží to číslo jako s tou nulou. Čili vidím i v řádku vzorců to nulu. Jediná věc, která tady možná nevypadá úplně hezky, je, že se mi tady zobrazil ten zelený trojúhelníček v tom rohu té buňky a tady se mi zobrazila hláška, kterou když rozkliknu, tak mi Excel hlásí, že mám číslo uložené jako text. Kdykoliv mám buňku naformátovánu jako text a napíšu do ní pouze cifry, tak Excel pochopí, že možná to má být číslo a vyzve mě k tomu, abych to převedl na číslo. Nicméně, pokud já bych to udělal, tak bych se zase zbavil té nuly na začátku, čili místo toho, abych to převedl na číslo, tak já dám jednoduše ignorovat chybu, čímž mi tedy zmizí ta hláška a pokud bych to chtěl mít zobrazeno jako číslo, samozřejmě bych to mohl ještě zarovnat doprava. Obecně moc nedoporučuji tenhle postup, protože jakmile to zarovnám doprava, tak na první pohled nevím, jestli tam je číslo nebo je tam text, v tuhle chvíli je tam text, čili z důvodu vzorců by bylo lepší tam to zarovnání nemít, ale pokud opravdu chcete, aby to vypadalo vlastně stejně jako čísla, tak to tedy můžete vyřešit tímto způsobem. Další možnost by ještě byla napsat to číslo v textovém formátu tak, že aniž bychom přepínali ten formát na začátku na text, tak bychom jako první znak napsali apostrof. Čili pokud napíšu apostrof a po něm napíšu 0, 1, 2, 3 a Enter, tak mi to uloží to číslo, které napíšu právě v tom textovém formátu. A poté zase tedy můžu dát, že chci ignorovat chybu a klidně to třeba se zarovnat doprava. Já doufám, že tohleto video bylo užitečné a pokud ano, tak budu moc rád, když mi ho lajknete nebo když mi ho okomentujete a pomůžete tím YouTube algoritmu, aby má videa dostával výš ve vyhledávání.